Začínáš ty nebo já? Přátelé i nepřátelé, já jsem Ondřej. Já jsem Premko. A my se jdeme s Wookers a tady s Premkem, kterého máme na hlídání zase na víkend. Ano. Tak se jdeme podívat za Elegazakama na sraz na Halloween Meet, takže jsme zvědaví, co se tam bude dít. Elegazaci jsou Hovada. trošku, no, oni jsou trošku jiní, no. Jsou hodně jiní. Jo, jenom mimochodem je 15:49, ve 4 máme být na dílně a Seba si ještě hoví doma v Melči. Tady, Seba Klement. Maty, co si myslíš o tom, že Seba opět zklamal a zase nestíhá? To je klasika už, jsem zvyklý. Maty si myje svoje nejdražší Japany na světě. Večeru vymrdám do prdele na té oslavě. Tady je Dano Drevo, který s náma na sraz nejde, ale Dano chce být ve vlogu. Jasně, čau tě. Danko, ukaž mi tvoje vrasčité čelo. Tady je Kabi, který nevím, jestli s náma jde na sraz. Jdeš s náma? Jo. Just have to say that you're fine when you're not really fine. Ahoj smrdí! Zdravíme, vítá vás Wookers A Wookers. a Wookers, takže Premko a Kabi. tohle je úplně improvizovaný shit, já vůbec neumím mluvit, ale jdu vás provést tohle akcí od Elegazu, od těch trochu jiných lidí. Čau Denis, děláme rozhovory dneska, co si myslíš o tohle akci? Kam nebudu otvírat moc pulsu, bo ty jsi nebezpečný s tím. Lidu, jak se ti líbí tahle akce? No, tak líbí se mi strašně moc, přijeli jsme tady s bandou, takže jsem se cítil zase, jako bych byl mladý, nerozvážnej. Mám hlad, takže doufám, že tady dostanu párek za chvilku. Já se ještě zeptám, máš nějakou konkrétní otázku? Asi ne. Tak nestracej můj čas, měj se hezky, ahoj. Nový bombshell. Danko. Míry do vily. Dobrý den, pane Dane. Joj, dobrý. Jak se vám líbí tahle akce a co máte za auto? Akcia, pohoda. Takže dobrý den, pane majiteli. Co máte za auto? Takže v logistice zkomentovali jsme si pár aut, teď dáme další komentář, nebo teď si natočíme další auto. Zde vidíte 46 v sedanu na nějakém aero body kitu, jo. Vidíte, že tam jsou úplně bomby kola, jo. Předpokládám, že 16. Jo. Polepy, ty jsem viděl na Temu, ty má i můj kamarád Martin Klega, jo. Víš jak? Jdu komentovat auta a všechny úplně tady dojebávám. Panové a dámy, tady jsou organizátoři téhle super akce. Co nám povíte k tady téhle akci? Tahle akce byla hodně náročná zorganizovat. Já a celý můj tým. Kamo, však ty jsi přijel s náma. To je jedno, já jsem všude. Já jsem teď chtěl vzít gumový čurák jinak. Zapomněl jsem. Proč nadáváš do našeho vlogu? Falafel gumový jsem chtěl vzít taky. Tady nejde s lidma vůbec točit, ty na někoho mluvíš a on tě úplně ignoruje. Dobrý den, to je Denis, A.K.A. No? Golden Drift bez goldu. Nemám peníze. Je tam udělaně, dodělaná, počkej, jsem mu říkal, to Kamo, to nikoho nezajímá. No co, jako to je případková výbava? Bylo těžké zorganizovat tady tuhle akci? Jsi píčo kokot. Tohle je úplně totální punk akce za mě. Podle mě by se tady měli jezdit všichni, protože to tady stojí úplně za píču. Si dělám srandu samozřejmě. To si myslím, píčo. A Denis je moc borec. Já nejsem člověk do kamery. Jaký je program do budoucích hodin, minut a tak? Hej, počkej ještě, než přijde pár aut. Ano. Pak přijde s mikrofonem. Ano. Řekne, že si můžete zajít pro čaj, pro zákusky, pro parky. Tam už jsme byli. Pak se řekne, že se bude hlasovat, jo. A počkej, a co se tady bude hlasovat? O výzdobu, o kostýmy, o auto. Dobrý den, pane Marku. To ne, vole. Grilluju, pojď se podívat. Jdem se podívat, co pan Marek grilluje. Dělám masíčko pěkně ve stylu. Doufám, že mi dáš kousek. No, tak uvidíme. Kamo, Dej mi mikrofon na chvilku. převez mi to. Mě už to taky nebaví. Víte, proč jste mě viděli jenom na úvodu a ne teď? Protože já mám dovolenou a mám už lidi na to, co to budou dělat za mě. Čau. Drop mic. Ty pičo. To je zvuk, co?
Americká síla! Odjebe ti mikrofony. Denisi, co jdeš právě dělat? To je studené, víš o tom? Tu se nechal zahřát. Máme to tady. Chili to lišky jak cip. Seba, fakt cením, že turuješ u Globusu. Fakt cením, že ti ta střely lišky, u Globusu ti ta střely jak cip. Kamo, to je prostě Ostrava. Chápeš? Máme tady největšího frajera na celém sraze. Všichni tady cení, jak sebe vylítají lišky z výfuku. Holky se začaly vyslikat, jak to viděli normálně, mokré tangače. Tolik podprsenek Seba dostal, že mu ujebalo zrcátko, zpětné, jak to tam navěšal. Dobré, škoda, že jsi tu chyběl. Kde jsem chyběl? Ne ty, divák chyběl. Aha, no, ten, kdo se na tebe dívá, tak tu chyběl. Ne, ty jsi idiot. Já jsem idiot? Vůbec to nepochopil. Aha. Joke utekl tím pádem, protože Seba to nepobral. Končím vstup do této relace.